otázka líbila, nejste sami, protože i nám s našimi hosty se líbila, teď jsme si tu hezky zatancovali, no ale teď zase budeme chvilku povídat. Možná navnadíme vás, kteří navštěvujete nějakou základní uměleckou školu, protože tady tohle všechno jsou učitelé ze základních uměleckých škol. Paní Pavla Kovalová je ze Zušky Eduarda Marhuly v Ostravě Mariánských horách. Dobré ráno. Paní Věra Marhevská je zase ze Zušky ve Frenštátě pod Radhuštěm. A pan Jiří Taufer je zase z Rýmařova. Taky ze základní umělecké školy. Dobrý den. Vás spojuje jedna věc, a sice vy jste byli v Norsku. Nabízí se otázka, proč? No, je to celkem jednoduché. V České republice se totiž v současné době chystá, řekl bych, největší kurikulální změna v dějinách českého školství, a sice změna směrem k rámcovému plánování. A v tom Norsku už něco podobného jako rámcové plánování nějakou dobu funguje, takže proto jsme se spojili z Zušky v Rýmařově, Frenštátě a v Ostravě Mariánských horách a spojili jsme se, našli jsme si partnera v norském městě Ålesundu, kde funguje nějaká podobně zaměřená střední škola, starající se o studenty s profilací v těch uměleckých oborech. Takže tam jsme našli partnery, získali jsme grant z norských fondů a jeli jsme na návštěvu do norského Ålesundu. A pardon, to, na co se díváme, to jste tam třeba zažili mimo jiné, jo? A viděli na vlastní oči. Přesně tak. Tam právě zrovna tohle, to, co vidíme, tak to bylo vlastně, to bylo gro celého toho, té naší návštěvy v tom Norsku. V podstatě základem toho projektu na místě bylo to, že jsme si postupně vypůjčovali norské studenty a předváděli jsme, jak se tady vyučuje v uměleckých oborech v České republice. A následovala nějaká výměna nápadů, materiálů, brainstorming a podobné věci. Můžu se zeptat, co to je teda to rámcové plánování, v čem je to jiné, než se normálně učí u nás? No, to by bylo na dlouhou debatu. Tak to ne. V podstatě jsme se jeli podívat, co dobrého bychom si mohli do těch našich, ani ne tak rámcových, protože rámec je pro celou republiku a je to to minimum, co by děti měly umět, ale co do našich školních vzdělávacích programů, to nejlepší, co bychom si tam mohli zaimplementovat, prostě co bychom si mohli přivést. A můžete mi ještě říct, proč právě Norsko? No, protože je to země, která v podstatě už má více než 50letou tradici v používání těchto rámcových vzdělávacích programů. Kdybyste měli říct konkrétně, co vás tedy třeba inspirovalo nejvíce, když jste byli na místě, co jste si odvezli a převezete k nám? Propojení oborů. Byli jsme na úžasném představení Versailles Story, které dělali studenti té střední školy 15 až 16 letí a prostě tam bylo vidět, jak ty obory fungují, dramatický, výtvarný, hudební, prostě úžasné představení a musíme říct klobouk dolů, protože je to opravdu. Chystáte třeba ještě nějakou podobnou cestu, anebo tohle to stačilo k tomu, abyste to zavedli u nás? Ne, ten projekt je v podstatě po první fázi a ta druhá fáze spočívá v tom, že norští partneři přijdou zase k nám asi se v říjnu. No tak my děkujeme za to, že jste nám o tom přišli povyprávět a mějte dobré ráno. Děkujeme za pozvání.